Dobrý den. Každý autor technických textů občas stojí před výzvou zařadit do svého textu nějaký matematický vzorec. A to bývá kámen úrazu, protože dovednost zapisovat texty obsahující matematické vzorečky se na školách neučí. Když to člověk okouká ze skript, tak tam to většinou je špatně. Aby to člověk okoukal z kvalitních učebnic, k tomu se většinou nedostane. Takže abyste se těch nejhorších chyb nedopouštěli, já bych tady v tom videu shrnul, jaké jsou ty základní chyby, které způsobují, že vaše texty vypadají amatérsky, že vypadají, nebo že z nich naprosto čiší, že s matematickými výrazy v textu neumíte pracovat. Tak. Pojďme na to. Nezáleží úplně na konkrétním nástroji. Já využiju typografický systém LaTeX. Ten se dá využívat ve Wordu od verze někdy 2018. Dá se využívat na Wikipedii, to znamená potom i všude na webu. A je to asi ten nejstarší, nejověřenější, ale taky nejprogresivnější způsob, jak v textech pracovat s matematikou, protože jsou jasná pravidla, jak zapisovat jednotlivý matematický výrazy. Pro usnadnění mám tady tabulku, takový cheat sheet s těmi základními pravidly, ten dám do popisku videa. Kromě toho dám do popisku videa nějaké obecné rady, které vznikly před pár lety, co psát a co nepsat v matematice, jak to nemá a nebo naopak, jak to má vypadat. Ale pojďme si to tady ukázat na konkrétních příkladech. Tak, první důležité pravidlo. Každý matematický objekt se zapisuje v matematické kurzivě. Speciální font, který mě říká, tahle ta věc je matematická proměna nebo matematická funkce. V LaTeXu to je buď, že před a za ten výraz dáte značku dolaru nebo lomítko a závorku. Ve Wordu tam je to, myslím, že se ten text označí jako blok a zmačkne se alt rovná se. Jo, tak třeba i tady. Další důležitá věc, matematické objekty bereme jako normální slova v textu. A my třeba v češtině za každou větou píšeme tečku a tady věta platí tedy, končí matematickým výrazem a ta tečka tam chybí. Ta tečka za každou větou musí být, jinak bude čtenář ztracen. Navíc tady v tom zjednodušeném formátování prázdný řádek značí odstavec a vidíme, že se nám věta rozpadá na víc odstavců. To je úplně nepřípustné, to v češtině nemáme. Naopak, odstavec se dělí na věty, ale nikdy nemůže být věta roztažena přes víc odstavců. Pokud chcete mít rovnici na samostatném řádku, tak se na to musí využít speciální modifikace toho matematického prostředí, která tam ten samostatný řádek zařídí. Tak pochopitelně, když máme systém pro matematiku, tak tam umíme jednoduše zapsat všechno, co matematik potřebuje, třeba zejména zlomky. Anglický zlomek je fraction, to znamená, že příkaz pro vytvoření zlomku, žádné překvapení, bude frac, a ve složených závorkách čitatel a jmenovatel. Pořád ještě nejsme spokojení. Tady vidím, že jsem chtěl zapsat kosinus, ale zapsal jsem C krát O krát S. Poznám to podle toho, jaký je použitý font, jaký je mezerování mezi těma písmenkama a jaký je mezerování mezi tím S a tou závorkou. Musíme to zapsat správně, to znamená správným fontem se správným mezerováním. Tady se to zařídí tak, že se použije zase speciální příkaz, no a žádné překvapení, že speciální příkaz pro funkci sinus bude sin. Tak teď si myslím, že už to vypadá celkem použitelně, že už to vypadá
takže z toho čiší, že ten text pořizoval člověk, který opravdu s matematickými výrazy běžně pracuje. Není to nějaká ubohá amatérská práce. Tak, další ukázka je zase jeden velký hřích. Když používáte názvy proměnných, které se skládají z více písmenek, třeba název proměnné je celé slovo, tak je potřeba s tím umět pracovat. Automaticky, když napíšete v matematickém prostředí hustota, tak interpret to bere jako H krát U krát S krát T a tak dál. Jo? Jakmile se tam objeví třeba písmenko s diakritikou, tak to přímo křičí. Tady bych třeba, když bych dal objem tělesa, jo, tak je to příšerné. Tak řešení je, buď se teda naučit, jak se s takovými proměnými pracuje. Třeba můžeme si teda vynutit, že ty slova mají být psané textovým fontem. Jo, čili hustota tělesa je hmotnost lomeno objem tělesa. V závislosti na použitým softwarovým prostředku to ještě nemusí dopadnout úplně skvěle, když použijeme písmenka s diakritikou, ale pořád je to o mnoho lepší, než bylo před chviličkou. Ale ze všeho nejlepší je teda se tady k těmto věcem vyhnout a používat ustálená označení, to znamená pro hustotu ro, ať už takovéhle, nebo psací ro, pro hmotnost m. A pro objem v. Určitě by stálo za to teď vysvětlit, co znamenají jednotlivá písmenka v tom vzorečku. Tímhle s tím druhém zápisu jste se určitě setkali často, třeba určitě ve skriptech, tak jednak já tady zase potřebuju mít tu hmotnost označenou stejným způsobem jako tady ve vzorečku, to znamená matematickou kurzívou, ale tohle je takové nečtivé a jakmile ten text je nějaký složitější a ty vzorečky jsou složitější, tak je to teda cesta do pekel. Já bych asi radil to takhle nepříjemně nedělat, ale když teda se začnu bavit o hustotě, tak už tam vpašuju informaci, že tu hustotu budu označovat symbolem ρ. Když se bavím o hmotnosti, tak už tam hned naznačím, že ta hmotnost je m na objem v. No a mimochodem, tady ten vzoreček, že platí ρ rovná se m lomeno v, ten je naprosto triviální a vlastně je schovaný tady v té první větě, to znamená, že on by tam vůbec nemusel být. Nesnažte se tam cpát vzorečky za každou cenu. Že jednotkou hustoty je kilogram na metr krychlový a označuje se tímhle tím způsobem, to je pěkná informace, ale vyšlo to nepěkně. Vyšlo nám to tak, že tady je k krát g krát m na minus třetí. Mezi tou jednotkou hmotnosti a jednotkou délky by měla být nějaká mezera nebo znamenko pro násobení, záleží, co chcete v té publikaci, kterou pořizujete, používat, ale mělo by to být potom v celé té publikaci stejné. A jednotky fyzikální píšeme textovým fontem. Jo, to znamená, že tam si musíme vynutit, aby se ten kilogram zapsal textovým fontem, stejně tak ten metr. Takže to byly takové základy. Do
komentáře tady k tomu videu přidám odkaz na cheat sheet, který nám řekne, jakým způsobem se zapisují ty nejběžnější výrazy, které potřebujeme zapsat, a jsou to i ukázky nějakých textů. Přidám tam odkaz nějakých takových základních rad, co dodržovat, aby ty vaše texty nevypadaly škaredě. Přidám tam taky odkaz na dokument, kde jsou zase nějaké ukázky toho, jak se zapisují třeba dolní horní indexy, jak se zapisují zlomky, jak se zapisují reálná čísla a tak dál. A na konci potom ukázky chyb, co třeba studenti mi zapsali a nevypadá to až tak úplně dobře, nevypadá to tak, jak by mělo. No, třeba častá chyba je použití hvězdičky pro násobení. To si nechte do Excelu, do Maplu, do MATLABu, do WebWorku, ale do textu, který je určený ne pro komputer, ne pro algoritmus, ale pro člověka, ta hvězdička nepatří. Buď to mezera, nebo znamínko pro násobení ve formě tečky centrované na osu, případně ve formě křížku. Pokud se vám bude zdát, že mezi tady tímto a tímto v podstatě není žádný rozdíl, tak tady je komentář, kde ten rozdíl je. No a můžete si být jistí, že cvičené oko ten rozdíl odhalí, a pokud někdo ty vaše vzorečky, které jsou zapsané se spoustou prohřešků a spoustou chyb, bude studovat, tak z těch vzorečků bude rozčarovaný, nebo dejme tomu, že jim nebude rozumět, že víc energie než na pochopení toho, co se tím vzorečkem snažíte říct, tak víc energie bude nutno investovat do toho odhalit vaše myšlenkové procesy, jaký vzoreček jste tam vlastně asi chtěli napsat. A to určitě není dobře pro srozumitelnost těch textů. Takže děkuji za pozornost a přeju vám, ať ty vaše nebo ty vaše texty obsahující matematiku vypadají dobře, ať už to je nějaká jednostránková seminárka, nebo bakalářka, nebo diplomka, nebo ještě něco vyššího.